den, paní mámo. Celou krajovou chasu chodíme po dědině a zháníme na letošní hody Stárka. A to jsme si říkali, jestli nám vašeho Toma za Stárka nedáte. Jíhu! Vítám vás, chaso, tady v tuto hodovou nedělu. Je vás tady moc a Stárka hledáte, ale já vás můžu dát Stárka třeba, já nevím. Tady je Stárků víc. Kterého byste chtěli, toho Stárka? No my jsme chtěli toho nejlepšího, Toma, vašeho syna. No ale on se ještě nevrátil z besedy u cimbálu. Co mám dělat? Díval jste se do sklepa? Tam jsem se teda nedívala, ale není ho. Ale jestli chcete Stárka, tak já bych vám třeba jedného dala. Tady toho starého Stárka. Chaso, co teda, to je Stárek, co? Já vás zdravím všecky, to je Stárek. Já nechcete? No. Zdravím. My bychom si představovali jako mladší verzi. Jsem ráda, že jste si Tomáša teda za Stárka vybrali. A doufám, že tady ty tradice budeme dál všecí dál udržovat. Takže příští rok těch Stárků, co se mě nahlásilo, tak doufám, že bude aspoň jeden. Až já na tu vojnu půjdu, kému se já požaluju, rodičové v zemi jsou, obráť já se zapláču. Rodičové v zemi jsou, obráť já se zapláču. Muziko! Stroj sám
tluču otevřete, nechal jsem klobouček u děvčete. Tluču otevřete, nechal jsem klobouček u děvčete. Děvče spalo, já také spal, někdo mě klobůček z hlavičky vzal. Děvče spalo, já také spal, někdo mě klobůček z hlavičky vzal. Vás tady. A děkujeme za to tobě, Stárku, že jsi z našu Karolínku za Stárku vybral. Já to pamatuju. A tím naše ratiškovské hody podpořil a zachránil, nám radost udělal. A i vás tu vítáme po 10 rokách. Tu garáž jsme zase vysmíčili. Voničky navázali, aj víno z gořálků natáhali. Ano, aj sekánku jsme udělali. Ano, ano. A tak, na zdraví, ať je třeba kyselé, ale ať je veselé. Milá teto, milý strýcu, od nového roku jsem chodil po dědině, zháňal jsem Stárku. Až jednu skvělý nápad mě napadlo, když jsem šel z bašty, že vaša Karolína tu bude. Zvonil jsem tu, asi jste spali, nevím, ale rád bych vás tímto poprosil. Máju jsme postavili, kroje máme oblečené. Poprosím vás, abyste vašu Karolínu za moju Stárku dali a doprovodili nás na taneční zábavu. Rádi Karolínku dáme a doprovodíme. Díky. Tak se napijeme. Juhu!
strany. Drž to. Starka, drží ho se vidí. Proč jste se došli v tutok nedělu, když dobře víte, že hory jsou v Dubňanech u sousedů? Do Dubňan, kývadlovka by se zajistila. Dívej, hřiště rozdělané, cyklostezka dodělaná. Vyhlášení vinaři, tatíček Koplík. 30 roků od doby, kdy tady juchal, stárkoval a teď po 30 rokách druhého stárka vychoval. A neřeknu nic blbého, jenom včera, když jsme stavěli máju, tak tam byl Janek, holeček, zvaný Kašuba, ne? A zvíhali jsme, a těžké jak svině to bylo, ne? Zvíhal, a Janek dusal. A jeden takový pagátl mu říká, na stričku, vy jste tady úplně na hovno. Já bych poprosil, kdybys jako povolil hody aj nám starším. Tímto vkládáním máte hodů povolení. Hody jsou povolené. Hned.